Ahoj, tady je Poli a dneska to bude challenge citronka. Nebojte, dneska nebudu nikam utíkat. Dneska nebudu nikam utíkat. Tady ta citronka, to děda vůbec o tom neví, že to tam je. Dneska je 29.7.2014. Citronka je do 31.2013. 12:50. Taky krásně voní. No, moc dobře. Tak jdem na to. Potřebuji uzávěr. Ono to nejde, tak musím to tady těm malým. To byla to tak malá kapka. Ty vole, to je... Tvé chutnáte jak hlína. Jo, hlínu jsem jednou měl v hubě při fotbale. Fuj, to je hnus. To skoro nic není. Fuj. Tak jo.